Tady tu mikinu jsem, v ní jsem točil Čechovi, v té mikině. Ta mě byla úplně nejmenší a teď je mi největší, ale já ji mám rád. V ní jsem toho hodně zažil. Co jsem dal zase na hlavu? Pavel vždycky dá mi něco na hlavu. To bylo teda opravdu sestavený ta věta geniálně. To jsou korunovační klenoty prezidenta. Tak berušky, myšáci, broučci, tak máme co? Já vůbec nevím, co mám dělat za styl, a to už zase, kdybych se vrátil z toho, z Disneylandu. Začínáme vám pouštět videa z Bastardů. Nepoužitý klapky, nepovedený záběry, to, co jsme si říkali. Tak tímhle uvedu celou tuhletu sekvenci. Mám tady korunu, protože mi čím dál tím víc chutná. Takže abych byl taky king, burger mám v břiše, tak mám korunu. Teď úplně navážno, Pavel vždycky myslel, že mám si nějakou takovouhle pokrývku hlavy, tak trnu hrůzou, co bude příště. Jmenuji se Tomáš Majer. Budu vás mít na občanskou výchovu. My se ale naučíme. Vy se neučíte, jak to? Jako, to si myslím, že byl vlastně první obraz vůbec, který se točil, jak přicházím před tabuli vyhulmy. To byla první klapka Bastardů. Ta už je tam daná. Proč ne? Tak my uděláme teďka video pro všechny taky. Tak to je první klapka Bastardů. Řekl jsem jim, ať na tabuli napíšou vyhulmy, tak samozřejmě to napsali s měkkým i, takže blbě už z principu. A když, nevím, skriptka nebo někdo jim říkal, prosím tě, vyhulmy je snad tvrdý, ne? A on to tam napsal s měkkým i a ona mu říká, prosím tě, tak snad to tam napíšeš s tvrdým i, ne? Jak by to mělo být? A Petr Šicharej se říká, prosím tě, to vůbec ne, jen to tam ne, když to je jasný. Měli by v tom chybu. Takže to už tímto začalo, že to blbě napsali na tabuli. No, to je můj první obraz vlastně u sedmáků, jakoby, nebo u deváťáků. Jsi při hodině? A jo, chcete taky? No, to víš, že si dám. Díky. Dík, on to žere, hej, tímo. Ale pane učiteli, já na tu kobli uflusnu. Opravdu? To se mi nezdá. To se reálně stalo? Já jsem jim furt žral svačiny. Oni měli dobrý svačiny. To už jsem ale někde říkal, nebo to jsem opakoval, nevím, jsem to říkal tady na tom YouTube kanálu, to je. Ale oni fakt jako měli dobrý svačiny. Jednou mi přinesli celý kuře grilovaný. Jo, když byly jako dávky, tak to měli vždycky mega svačiny. Neměli takový ty normální svačinky jako chlebíček, šunka, sýr nakrájený, ale to měli chipsy, co všechno, to měli tašky, sestavili v hrušce vždycky a přinesli svačiny. Jenom Šárka Dančová, to si pamatuju, ta hraje v Bastardech ve všech dílech. Tam měla Tito máma pěkně chystala tu svačinu. Teďka jsme se o tom na natáčení bavili, že jsme se o tom bavili. Ne, to byla její sestřenice, to nebyla Šárka. Ta Šárka se jí právě smála, ale ta její sestřenice, tak tam měla chleba, máslo, šunku a ještě paštiku. To bylo vyupgradeovaná sváča. A ta Šárka se jí smála, co ty tam máš, paštiku, jí šunku, člověče? A to Jeremiášová, ta žákyně říkala, no tak to mě máma takhle dala. Takže oni měli super svačiny. Erik Karvaj, co hraje Ervína, tak ten jednou přines dva pytlíky a říkal, no, jako dal takový velký dva pytle se svačinou, říkal, tohle je moje, tohle máma posílá vám. Tak to bylo jako boží. Takže tohle se stalo, protože já jsem jim ty svačiny fakt jet. Já se jmenuji Ervín. Brouček. Mora, co si bereš mýho tátu, ty rusu? Mě uráží tátu. Jasně jsme byli s nima domluvení, že až se jich zeptám na něco takového. Takže ví, začnou do sebe tak nějak děubat nebo něco. A oni pokaždý jsme to točili tak jako, nebo na tu zkoušku, tak jako začali představovat. Já se jmenuji Marián Čury a on, já se jmenuji Kristina Kosařová. A já říkám, ale vy se nemáte představovat svýma pravýma jménama. Začnete se hádat nebo něco? Nic. Prostě byl to první filmovací den, ještě nebyli tak otrkaný. A tak jsem říkal, uděláme to jinak. Tak jsem vzal celý štáb, říkal jsem, pojďte za dveře, a jak celý štáb zmizel za dveřma, tak jsem šel za tím Mariánem, Grunzou Čury, Marián Čury, Grunza, a říkal jsem mu, protože Erikův táta
se mu říkalo Brouček a byl to jako hanlivý hrozně, to je reálně, jako reálně se jeho tátovi říkalo Brouček a on se mu furt, oni vlastně celou dobu v tom té škole měli takový, oni měli takový jako zvláštní, že si jako nadávali rodičů, jako na rodiče, jo? Jeho táto se říkal Brouček a mu říkal, však to tvůj táta Brouček a furt si nadávali do rodičů. Já říkám, co ty mě nadáváš do rodičů? A to byla taková jejich specialita, že si nadávali do rodičů. A ten Brouček se reálně říkal tomu Erikovýmu tátovi. A oni se furt nechtěli hádat nic a říkám Marianovi, že jak tam byly kamery a ještě ty první dny, tak se hrozně styděli. Tak já jsem řekl, my teďka vypneme kamery, vy si to naskoušejte a uvidíme, jo? Ale kamery jsme nevypli, řekl jsem klukovi Tondo, je to nechá zapnutý, my jsme odešli a Mariano jsem jenom napsal SMS-ku, řekni Erikoj o tom jeho tátu, řekni mu Brouček. A vlastně tím vzniklo tohleto. A tady už byli rozjetý prostě, víš, tady už to nešlo zastavit. Oni nevěděli, že se točí, rozjeli se a prostě takhle vznikl nejlepší jako obraz její hádky. No a tohle se reálně stalo, že ta Kristýna tam, když jsme se vrátili tak na ten konec, tak ta Kristýna tam prostě říkala, držte hubu, buzeranti, učitel chce mluvit. A já jsem říkal, to se reálně v té škole stalo, že říkám, no Kristýno, ale nemluv takhle. Protože když si někdy řekl, ať prostě se rozjedou, tak se fakt rozjeli, ale pak už nešli zastavit, jako. Každý si můžete vymalovat svého medvěda, jak chcete. Kdo bude mít žlutého medvěda, tak to bude medvěd Číňan. Kdo bude mít hnědého, tak to bude medvěd lesní. Tak malujte. Krásnej, zelenej. No, to je klaun. Moc hezky jste to namalovali. Žlutej, tak to je ten Číňan. A proč ty si toho medvěda nevybarvil? Protože já mám medního. Obraz, který ve finále ve filmu je dost takový smutný, protože je zřejmý, že tam ta hlavní postava, kterou výborně stvárnila Ivana Buková, která bohužel teda o dva roky později zemřela na tu nemoc, kterou vlastně v tom filmu tady měla. Ona byla dlouhodobě nemocná a byla to dost takový tahoun toho filmu. Tak celý ten obraz díky tomu vyznívá dost samozřejmě jako smutně, ale já jsem úplně zapomněl na to, že ten obraz v tom filmu je. Jo. Protože jsem nedávno jsem byl u našich a nějaký vtip tam naši prohodili a teď mě ten to připomněli, protože ve finále ten obraz byl pojatý úplně jinak. Totiž já jsem jednou dětem rozdal tušky a papír a ať mě nakreslej medvěda. A já jsem jim rozdal medvěda. Jo, obrázky s medvědem. Každý dostal obrázek s medvědem. A řekl jsem jim, ať ho vybarvěj zkrátka podle sebe. Jak to cítí, jaký barvy mají rádi, jaký barvy podle nich by mu nejvíc slušely. No a tak všichni malovali. A jediný, kdo nemaloval, byl Marián Čury, Grunza. Ten tam seděl a nic nedělal. Říkám, no prčic. No tak to nechám. Nikdo nevybarvoval, nikdo. Teda nic nevybarvoval. On nic nevybarvoval. Každý vybarvoval, jenom on tam seděl a děubal se v nose, pak něco dělal. Pak tohle říkám, Mariane, jako všichni pracují, ty nebudeš pracovat? Nebojte se. Povídá, nebojte se. Říkám, no tak jo. No a pak mi to nosili ty a on taky vstal a šel a teď každý mě Mirela mi dávala medvěda takového celého prostě zeleného. Já mám takového medvěda, který je z lesa, on je furt zelený, všude je tráva. Další mi tam dával medvěda jako černýho celého, říkal, to je grizzly. A Marián mi přinesl ten papír přesně, jak jsem mu ho dával. Medvěd nevybarvený na bílém papíře, nakreslený medvěd, a já říkám, prosím tě, ty co jako, ty jsi to nevybarvil, nebo co, ty jsi to jako neudělal, co jsi tady teda půl hodiny jsem viděl, že nic neděláš, tak jako to je v pořádku. A on se na mě podíval, říkal, však já mám ledního medvěda. A mě to, víš, úplně, on má ledního, takže on ho nevybarvoval, on je bílej lední, ale mě to úplně jako fakt rozsekalo, že jako
že prostě jako smysl pro humor, teď jste mu nemohli nic říct, no. Blbec. To ještě dokázal aspoň dvě věty říct v kuse, že jo? Zase jeden, druhá část. Konec první částí, příště bude druhá část. Tak děkujem, odebírejte, sledujte a taky pište, co byste chtěli vidět, z jakých projektů. Děkuji moc, držte se, mějte sílu, mějte štěstí, mějte klid.